asi zase já, fuská ta vaše černá díra. No, nejsem čím černá díra, ale ber to s ohledem, protože mám. A to teďka nebudem řešit. Ale že byste si jel rozjet na YouTube a pokud to nejseš ty normále, což doufám, že nejseš, nepiš mi to do komentářů. Já vím, že ty seš, nechci to říkat, ale napište mi ten, kromě normála, Melon Brothers, kde vlastně vystupuju, a ještě nikoho, koho znám, já nevím, Hendrius 20, Henrius 22, nevím ještě koho, já znám hodně lidí. Já znám ještě nevím koho ještě znám, ale to je jedno. Tak nepište mi to do komentářů, pište mi to někdo jiný. Což to možná nebude, ale je jedno. A mě ty nenormále. A že se chci rozjet na YouTube a vy mě napište, co bych měl natočit, co by se vám mohlo líbit, jestli nějaký let's play nebo z vlogy nebo nějaký fuskic. To už je prostě na vás a takové jako prostě vlog tady. Čo tam stříčka po 2 střihách, konečně jsem se nějak dostal, propasoval k tomu, co jsem chtěl říct. Prostě já chci říct, že mě napište do komentářů, co jich nám natočit, co se vám líbilo, kromě normála, Henry, já jsem řekl Hendrius 22, a to je bez D, jo. A ještě koho, já nevím. Jo, Melon Brothers, no, takhle vystupuju prostě. No tak, vy mi nepíšte, možná to bude jediný, kdo mi bude psát, ale to je teďka úplně jedno, vy mi hlavně nepíšte. A prostě se nějak rozjedu a pokusím se natáčet aspoň 2 videa, tak 3 za 14 dní a pokusím se. Budu se pokusit a když tak mi napište, co bych měl natočit jako příští video nebo jako další video. Třeba, nevím, něco, co bych měl natočit, když tak natočím příští vlog, nebo něco, co byste si napsali do komentářů. Kromě ty normále, ty mě hlavně nepiš ostatní. Andrews bez velkým 22, tak nevím, jestli mě, ty mě ani nepíš. A ty Melon Brothers, řeknu, no, víte, vlastně on měl jméno Majku, tak ty mě taky nepiš. Pište mě někdo jiný. Majku, ty bys mohl napsat, teda, no, Majku, ty. A tohle by bylo asi pro tohle video konec. A to bylo všechno. Tak čau.